Tohle je prvních pět věcí, na co si já bacha při tvorbě webových stránek nebo e-shopu. Mohou vás stát nemalý peníze a spoustu nervů. Tak pojďme na to. Než se dostaneme k jednotlivým bodům, tak jen zmíním, že těch věcí a pastí, na co si já pozor při tvorbě webu je, nebo e-shopu, je celá řada. Takže pokud vás tohle zajímá, doporučuji odběr mého kanálu i zvoneček pro upozornění o novém videu. A teď už... Začnu tím, na co se rádo zapomíná, přesto to mívá fatální následky. Pokud totiž už máte webové stránky a tvoříte pouze nové, potřebujete přesměrovat ty původní URL adresy na ty nové URL adresy z nového webu. Teda pokud nejsou stejné, což pokud je to aspoň trošku možné, tak to udělejte. Každopádně uvedu příklad pro názornost. Pokud máte třeba stránku domena.cz/onás na starém webu a na novém webu to je domena.cz/ospolečnosti, tak pokud byste přesměrování neudělali, uživatel spadne na chybovou hlášku, respektive stránku, a odchází z webu. Co je ale horší, jakmile tohle zjistí vyhledavač, třeba Google, tak vaši stránku začne penalizovat a hned vám spadnou pozice ve vyhledavači. Což, pokud třeba už několik let budujete pozici ve vyhledavačích, chodí vám přes ně lidi, kteří u vás něco nakupují, hned to poznáte na tržbách. Takže tohle může být hodně drahá chyba, zvláště u e-shopu, ale samozřejmě nejenom tam. Všichni chceme mít nádherné weby s designem navrženým individuálně pro nás. A to až tak, že do designu a kódování, což je s tím nedílně spojené, jsou často směřovány všechny peníze z budžetu na web. Což někdo jako jsem já by neměl brblat, ale spíš bouchnout šampaňský. Ale pokud totiž tohle uděláte, máte v lepším případě individuální web nebo e-shop, jenže o něm nikdo neví, protože už nemáte peníze třeba na reklamu anebo marketing obecně. Takže vám nepřináší objednávky nebo obchodní příležitosti. Tím pádem vždy, když web tvoříte, rozložte jeho investici na kvalitní obsah, marketing a web. A pokud už nezbyde na individuální web, tak ten šablonový v mnoha situacích také odvede svoji práci. Konec konců o šablonách jsem mluvil v tomhle svém videu. Doména je zjednodušeně řečeno jméno, pod kterým máte na internetu svůj web. Třeba moje doménové jméno je pavelsvejda.com. A tuhle doménu si firmy kvůli asi jednoduchosti nebo toho, že neví jak, nechávají registrovat od svých tvůrců webu. Ale tohle rozhodně nedělejte. Zažil jsem totiž případy, kdy klientů v původní tvůrce a tím pádem majitel domény se rozhodl dělat problémy a zdržovat její převod. Nebo po něm chtěl neadekvátní peníze. Může se vám i v extrému stát, že z něho tu doménu nedostanete. A nebo jen nedopatřením ji váš tvůrce nechá projít, hned ji koupí doménový spekulant a z domény za 150 korun je na jednu doména za 500 000. A jméno, na kterém budujete i roky svoji značku na internetu, jen tak nenahradíte něčím jiným. Takže vždy si ji registrujte sami. Je běžné, že se na webu, v tiskovinách a tak podobně vyskytují videa a fotky z fotobank. Je to nejjednodušší a zároveň nejlevnější způsob, jak si je obstarat. A já to konec konců neodsuzuju, ale pokud je to aspoň trošku možné, vytvořte si a nafujte si vlastní. Ať už to jsou produkty, vlastní kanceláře a tak podobně. Co na tom, že to nejsou ty super prosklené kancly? Je to ale autentický. A už vůbec nepoužívejte rádoby vtipné věci. Vzpomínám se totiž na jednoho klienta, který, když jsem po něm chtěl fotku do jeho patičky webu, tak mi poslal ilustraci kačera Donalda a myslel to opravdu vážně, že ji tam mám dát. Což samozřejmě byl extrém, ale když už na druhou stranu používáte fotky z fotobank, zkuste najít aspoň co nejvíce uvěřitelné, protože u spousty fotek nahony daleko křičí, že jsou právě z fotobanky a podrývá to důvěryhodnost. CMS neboli Content Management System. Je to systém, který je nedílnou součástí webových stránek. Můžete přes něj jednoduše vkládat obsah a také se stará o funkčnost webu. Existuje jich celá řada, ty open source jsou třeba WordPress nebo PrestaShop, no-code třeba Webflow, o kterém jsem natočil celou sérii, anebo Framer, o kterém se teprve chystám točit. Případně pokud už vám tady vyskočí informace, zřejmě jsem to udělal. Vyhýbejte se ale takzvaně agenturním systémům. Před 10 lety měla snad každá agentura svůj vlastní. A přestože dneska už to není tak běžné, tak pořád se s tím můžete setkat. A přestože se to prezentuje jako super bezpečné, efektivní a já nevím co ještě, dnes už to za mě nedává smysl. A uvedu příklad.
Když vám na tom agentura postaví web nebo e-shop a budete chtít nějakou novou funkci, zřejmě si za ní tvrdě zaplatíte, protože nebudou mít stovky modulů, jako je třeba u WordPressu. Ale co když se vám stane tahle situace, jakou mi popisoval jeden teď už můj klient? Nechal si udělat e-shop na agenturním systému za téměř 500 000 korun. Jenže agentura zdražila během roku asi o 300% a už z těch vysokých cen se staly ceny neakceptovatelné. Takže logicky chtěl přejít k jinému dodavateli, ale co se stalo? Systém nechtěl poskytnout nebo jeho kód bude zašifrovaný, takže se k němu nový dodavatel nedostane. A je to samozřejmě běžné, protože proč by vám poskytovali zdrojové soubory? A i kdyby vám náhodou zdrojové soubory poskytli, jsou to tisíce řádků kódu, nikomu se v tom nebude chtít hrabat. Takže těch potenciálních problémů u toho je celá řada. Přitom, jak už jsem říkal, není k tomu dnes už za mě jakýkoliv důvod a už vůbec ne u klasického firmního webu. Konec konců stačí sledovat můj kanál, kde o tématech spojených s weby, e-shopy, designem nebo AI a online podnikání mluvím a ukazuju i jiné cesty, než je třeba agenturní systém. Tedy děkuju za sledování, já jsem Pavel Švejda a příště mějte se.